Tak jmenuji se Vladimír Hulec, jsem šéf-redaktor Taneční zóny a redaktor Divadelních novin. Konkrétně je to teda Peklo Jana Nebeského a skupiny DOT 504. A potom je to představení Němí Petra Krušelnického. To jsou dvě, myslím, opravdu špičkové inscenace jako takové, které i nezávisle na takovéto přehlídce by člověk měl vidět. Tak nová jména, to bych se musel podívat, že když jsou nová, tak je člověk nezná. Že? Takže jestli mi dovolíte... Bude tam něco nového pro vás? Něco, co jste vy osobně neviděl? Tak bude to přesně ten program, který si nazýval Nová krev a který předvádí inscenace, které už teda jsem se koukal v září, byly většinou v Disku, ale i jinde, v Altě a v Alfredu ve Dvoře. Nicméně ty performance jsem neviděl, ani ty herce nebo performery nepříliš znám. Některé, když jsem na tiskovce jsme byli, tak jsem si uvědomil, že jsem je třeba v něčem viděl, ale jejich jména rozhodně zatím nevím. A tím je to vlastně zajímavé, tím je to vlastně to nejzajímavější. Jít na něco, co nevíte. Když to víte, tak už si jenom potvrdíte, že to je takový nebo onaký.